Dobrý den, jmenuji se Milan Kořák a zdravím vás z Bohuňovic. Dobrý den, jmenuji se Petra Slavkovská a oba jsme spoluautoři účetního portálu. Dnes pouštím do světa již 12. číslo mzdového měsíčníku. V dnešním měsíčníku se podíváme na zrušení pracovního místa v době rodičovské dovolené, na srážky zemzdy, centrální evidenci exekucí a minimální mzdu v roce 2016 a na co všechno má změna minimální mzdy vliv. Rodičovská dovolená představuje ochrannou dobu, v níž je možnost výpovědi dané zaměstnavatelem zaměstnanci připuštěna jen zcela výjimečně, a to pouze z některých zákonem taxativně stanovených výpovědních důvodů. Které to jsou? Může to být například z důvodu organizačních změn, to je z důvodu uvedených v paragrafu 52 písmeno A až C zákoníku práce, to je z důvodu zrušení zaměstnavatele nebo jeho části, nebo přemístění zaměstnavatele, nebo propuštění zaměstnance pro nadbytečnost. V případě výpovědi pro organizační změny z důvodu zrušení zaměstnavatele nebo jeho části nebo přemístění zaměstnavatele neplatí zákaz výpovědi podle paragrafu 53 zákoníku práce. 1. ledna dochází ke zvýšení minimální mzdy na 9900 Kč. U hodinové sazby minimální mzdy dochází ke zvýšení na 58 Kč 70 haléřů při 40 hodinách týdně. Zvýšení minimální mzdy má vliv na průměrný hodinový výdělek, na příplatek za práci ve stíženém pracovním prostředí a na daňový bonus. Věděla bys, kolik maximálně může poplatník uplatnit na daňovém bonusu? Maximálně je to částka 60 300 korun, pokud měl poplatník příjem podle paragrafu 6, paragrafu 7, paragrafu 8 nebo paragrafu 9 zákona o daních z příjmu, alespoň ve výši 6 násobku minimální mzdy stanovené pro zaměstnance odměňovaného měsíční mzdou k počátku příslušného zdaňovacího období. Se zvýšením minimální mzdy se zvyšuje i částka pravidelně vypláceného starobního důchodu, která je osvobozena od daně z příjmu a činí 36 násobek minimální mzdy. Dochází také k úpravě pojistného na zdravotním pojištění, kde se pojistné z minimální mzdy mění na 1337 Kč. Odpusťme nyní minimální mzdu a podívejme se na srážky ze mzdy. Od 1. září 2015 se rozšiřuje okruh příjmů, ze kterých je možné provádět srážky ze mzdy. Nově se srážky odvádí i z příjmů z dohod o provedení práce. Jako zaměstnavatel máte povinnost zjišťovat u všech zaměstnanců, zdali nemají nějakou exekuční srážku. Informace můžete zjistit v centrální evidenci exekucí. Centrální evidenci exekucí vede Exekutorská komora České republiky a údaje do ní zapisují a odstraňují jednotliví soudní exekutoři. Tato evidence je dostupná na internetové adrese www.ceecr.cz a nahlížení do ní je spoplatněno za každé poskytnutí elektronického údaje částkou 60 Kč, včetně DPH za první až tisící údaj. Výše poplatku se s množstvím stažených údajů snižuje. Víte, že pro provádění srážek ze mzdy je nejdůležitější správné určení pořadí dané srážky? Více se o srážkách ze mzdy můžete dovědět v desateru ke srážkám ze mzdy, které napsala paní Růžena Klímová, a ve videosemináři s názvem Změny v provádění srážek ze mzdy od 1. září 2015, který pro vás natočila paní Růžena Klímová. Video můžete objednat na účetním portálu v sekci e-shop videa online. Na závěr bychom vás rádi informovali, že na únor 2016 máme pro vás naplánovanou odbornou konferenci k mzdové problematice. Jedná se již o 4. ročník této konference. Na pořadu budou novinky ve mzdové účtárně pro rok 2016. Znovu připomínám, že konference se bude konat jak v Olomouci, tak v Praze. V Olomouci je naplánována na čtvrtek 25. února 2016 a v Praze je naplánována na pondělí 29. února 2016. Tímto vám já i Petra děkuji za pozornost a doufáme, že se vám náš měsíčník, mzdový měsíčník, bude líbit. Na shledanou.
s chutí do čtení. Naschledanou.